Tak alespoň takhle hromadně vás všechny zdravíme a těšíme se, že se budeme potkávat. Tak stanovy jsou stanovy. Já jsem si to nevymyslela. Plyn byste si měli nechat. Narážel jsem na určitou irelevantnost občanských hlasů a demokratický deficit v dobách řízených čistě ideologicky. No ne! Ono se to nezdá, že jo, a plínky zaplnějí popelnici, raz, dva. Už nikdy mi neříkej držu. Potřebujete dalšího skrutátora? Akorát, že teď je na mě taková zodpovědnost. Jsem trošku nervózní. My jsme ještě neprošeli celým tím dědickým řízením. My jsme tady dneska hlavně proto, aby jsme se nějakým způsobem zorientovali. Ukradla si moji mužskou identitu!